to první zvládnuté prodloužení na domácím ledě v této sezóně. Sport Extra ligy, tady ještě jednou buďme po stopách všech golových momentů tohoto zápasu. Martin Lang dorazil v čase 1.58 do branky. Ránu Houtka, která skončila předtím na zadním mantinelu. To se tady domácí dostali do vedení 1-0 a pak ještě ke konci. První třetiny zvyšoval z přeslovky Lukáš Kaňák, jehož ránu zdá se netečoval vůbec nikdo. Stále figuruje právě Kaňák, jakožto střelec branky. No a plzeňský forward tedy zvyšoval už na rozdíl dvou branek. Nicméně Vítkovičtí se nevzdali, dokázali s tím zápasem ještě lecos udělat v dalším průběhu. Tak to vypálil Stehlík od modré čáry a s pohotovou dorážkou přispěchal v čase 35-33 Petr Fridrich a definitivně tak vymazal nulu, kterou dlouhou dobu držel brankář Dominik Pavlát. Tak to tady Fridrich dokázal pohotově dopíchnout míč, samozřejmě kotouč na místo určení. Pak Rostislav Dej připravil tuto šanci pro Vinyho Reskova, který našel místečko na bližší tyči. Ani tady to postavení Dominika Pavláta nebylo úplně optimální. Taká rána a bylo tady vyrovnáno na 2-2. Ve třetí třetině ale byli hodně aktivní hráči plzeňské Škody, kteří dokázali využít přesilovku, kterou předtím nehráli moc dobře. Každopádně Koch srazil Mertlovu střelu přímo před Sebastiana Malátano a ten pohotově rovnou ze vzduchu dokázal sklepnout kotouč za branku. Do branky Aleše Stecky, no a pak přišel další golový moment. Petr Gevíze vypálil od vždycky modré čáry, možná se ještě popojil těsně za ní, no a Dominik Pavlát neudržel jeho ránu, která propadla za brankovou čáru. Bylo to tady 3-3, pak prodloužení. Domácí zkusili do bezbrankáře, kterou takto zúročil Petr Zámorský a rozhodl o tom, že dva body z tohoto utkání nakonec vybojují hokejisté plzeňské Škody, kteří tak porazili Vítkovice 4-3 po prodloužení. Vítkovice tedy znamenávají další venkovní zápas s jedním bodem. Plzeň už neprohrála po 60 minutách 5x v řadě a ještě více uniká z postu tabulky.